No a teď se na téma swingers party podíváme zase trochu jinak. Dělíte se ráda o věci? Spíš ne. Hej, já mám s tím problém. Jo, nejsem chrt. Jsem jedináček, takže ne. Jak kdy a s kým? A o partnera? To ne. No tak to už vůbec ne. Já dám aj to posledné, takže. A o partnera? Ježíš, to ne. Co je moje, je moje. A zažil jste někdy nebo sám udělal žádlivou scénu? Já nejsem žádlivý, já jsem skoro, já to jen tak zkrátka pochopit. To je samozřejmé, kdo nežárný nemiluje. Ne, mně se to ještě nestalo. Udělal a pak jsem zjistil, že byla opodstatněná. Ano, udělal jsem žárlivou scénu, protože jsem to dělal jako dramatický, ale nebylo to nic jako extrémně vážného, spíš jako trošku jako sarkazmu a parodie a tak dále. Dostal jsem flašku do hlavy od vodky. To je normální věc, pro lidi. Víte, co je swingers party? Šla byste? Vím, co to je, nebyla jsem nikdy a asi bych ani nešla. Swingers party. Vím, co je swingers party? To je každý s druhým, jich, no. A zažil jste ji někdy a šel byste na ní sám? Jsem pozvaný, který kamarád vyšel z vězení a pozval mě tam, protože to chtěl zažít, ale já jsem mu řekl, že tam nejdu, já jsem čekal v taxíku. Jako chtěl bych som někdy tam jít, ale ještě to nebyl. Nikdy jsem na ní nebyla, ale nebráním se tomu. Abych tam šel, tak taky asi hodně posilněný nějakým alkoholem. No. A kdyby na tom váš partner trval, šla byste? Ne. Moc nechápu, proč by tam šel můj partner, no, když je se mnou. Když už je člověk v nějakém jako delším vztahu, tak jako chce to nějak opepřit. No taky by záleželo na okolnostech. Kamarát raz organizoval jednu swingers party a druhý kamarát bolo zasnuté a kričí, že vypípate to, když tak, nebo že kurva, už 3-krát som fajčil, ešte ani raz nejebal.